Zavři oči, zhluboka se nadechni a nech dech plynout tak, jak sám chce. Všimni si, jaký je to pocit, když vzduch proudí nosem dovnitř a ven. Dovnitř a ven. Všimni si, jak se s dechem pohybuje hrudník, břicho, jak na něj reagují ramena. A teď zaměř pozornost na své prsty u nohou. Vnímej, jestli jsou volné nebo třeba v ponožce. Možná si uvědomíš jejich váhu, teplotu nebo jen jejich přítomnost. Postupuj k nártům, chodidlům, kotníkům a lítkům. Jak se teď cítí? Je v nich klid, napětí? Cítíš v nich puls? Přesuň pozornost ke kolenům. Vnímej, v jaké jsou poloze. Zaznamenáváš uvnitř třeba tlak nebo tah? Zaměř se na stehna a pánev. Jak se mají? Cítíš v nich klid, uvolnění nebo třeba nějaký tlak nebo něco jiného? Břicho. Vnímáš, jak se s dechem zvedá a znovu klesá? Jaký pocit tento pohyb vyvolává uvnitř něj? Hrudník. Kde se rozšiřuje při nádechu? A kam se vzduch dostává nejsnadněji? Lopatky a horní část zad. Jak reagují na dýchání? Cítíš zde nějaký pohyb v souvislosti s dechem? Ramena. Jsou obě ve stejné výšce, nebo je každé jinak vysoko? Jaká jsou teď? Klidná, volná nebo aktivní? Paže. Jak spočívají? V jaké poloze jsou lokty, předloktí, dlaně? Prsty jsou natažené nebo mírně ohnuté? Jaký pocit v rukou vnímáš? Teplo, klid, proudění nebo třeba nějaký jiný? Krk a šíje. Jak vnímají hlavu? Zůstávají volné při dechu? Nebo jsou napjaté? Tvář a čelist.
Kde je víc napětí a kde uvolnění? Jak spočívají koutky rtů? V jaké poloze se v ústech nachází jazyk? Oči a čelo. Zkoumej, co se děje, když necháš čelo být takové, jaké právě je. Zůstává čelo napjaté nebo se pomalu vyhlazuje? Jak se cítí tvé oči? Třeba tu vnímáš nějakou tíhu nebo naopak lehkost nebo něco jiného? Celá hlava. Jak se cítí? Jaký pocit to je v místě, kde se opírá o podložku? Zkus teď vnímat celé tělo, od prstů u nohou až po temeno hlavy. Tělo dýchá, vnímá, odpovídá. Pozoruj, jak ti právě teď je. Zůstáváš jen v pozorování. Až přijde ten okamžik, kdy ucítíš, že je čas, zhluboka se nadechni, protáhni se a otevři oči. Pojď se chvilku zamyslet nad tím, co jsi právě prožila, co jsi ve svém těle cítila, co jsi objevila, jaké pocity v těle zůstaly. Můžeš si je zapsat a jestli chceš, můžeš o nich napsat i mě.